Dneska se podíváme na to, co je vlastně vnitřní hodnota a taky na to, jestli Bitcoin nějakou má. So that I think that the internet is going to be one of the major forces for reducing the role of government. The one thing that's missing, but that will soon be developed, is a reliable e-cash, a method whereby on the internet you can transfer funds from A to B without A knowing B or B knowing A. Čau, já jsem Kicom a tohle je Bitcoinový kanál. Je tu jubilejní 10. díl, to už si možná zaslouží nějakou menší bilanci. Já jsem si říkal tak v tom březnu, že bych si přál třeba tak 1000 odběratelů do léta. Zatím to vypadá, že by se mi to mohlo povíst, tak uvidíme. Každopádně těm úplně prvním fanouškům, vám, patří úplně největší poděkování, protože podpora na začátku takovéhohle projektu je podle mě naprosto klíčová. Některý z vás už si pamatuju tady z komentářů, nebo z Facebooku, nebo z Instagramu. A dokonce někteří z vás posílají i donaty přes Lightning Network, nebo mi přistála i troška Litecoinu, někdo posílá BAT tokeny. Moc si toho vážím, jste super, děkuju. Prosím vás, kdyby mi chtěl někdo závidět. Nejsou to žádný horentní sumy, ale jak já říkám, každý satoshi se počítá. A na pár piv už to taky bude. Takže přátelé, připijím na vaše zdraví a na další díly tady toho kanálu. Ah. Ne, to není moje oblíbená značka, ale bylo to v akci. Ale mám nějaký známý v Prazdroji, tak bychom se mohli domluvit na nějaké spolupráci. Co, Luďo? Ať tady piju něco normálního. No nic, pojďme k věci. Aby jsme pochopili vnitřní hodnotu Bitcoinu, musíme si napřed říct, že co je to hodnota a jestli vůbec existuje něco jako vnitřní hodnota, o tom se hádají filozofové, ekonomové, a filozofové s ekonomama a prostě na tom nepanuje nějaká všeobecná shoda. Já asi nejvíc inklinuju k definici, že hodnota, respektive vnímání hodnoty, je čistě subjektivní věc a že nic jako vnitřní hodnota vůbec neexistuje. Když mi tady teďka na stůl položíte sklenici vody a cihlu zlata, co si vyberu? No asi to zlato, protože ho rovnou vezmu, půjdu ho střelit a koupím si kryptoměny. Nebo si ho nechám jako uložitele hodnoty. Nenechám si tu vodu, protože já můžu jít tady za roh do koupelny a natočit si vodu za pár halířů. Situace se ovšem radikálně změní, když se budu plazit třeba po poušti a budu vědět, že nejbližší civilizace je stovky kilometrů daleko. Co si vyberu potom? To zlato? Co bych s ním dělal? Vezmu si tu vodu, protože budu vědět, že ta voda mi může zachránit život, čili v tom okamžiku ta voda pro mě má samozřejmě daleko, daleko větší hodnotu. Vždyť i to zlato tady bylo dávno předtím, než tu byl člověk. A jakou mělo hodnotu pro ty dinosaury? Žádnou. Je zlato nezajímalo. Je zajímalo, co si ulovil k večeři. Pro ně zlato nemělo žádnou hodnotu. Nebo jiný příklad. Představte si, že budu vědět, že nějakýho mýho kamaráda třeba podvádí manželka. Borci, žádný takový info nemá, můžete být v klidu. Je to příklad, jo? Já když za ním půjdu, tak ta informace pro něho má přece úplně jinou cenu, než když odletím třeba do Austrálie, a tam to někomu řeknu na ulici, protože ta informace pro takového člověka je samozřejmě úplně bezcenná. Čili ta hodnota je skutečně subjektivní. Ti velcí kritici Bitcoinu rádi říkají, že nemá žádnou vnitřní hodnotu, že ho takzvaně nic nekryje. Což je podle mě pohled minimálně velmi konzervativní. Já si myslím, že lidstvo už se dávno posunulo ve vnímání hodnoty někam úplně jinam. Ale já to chápu a mně to taky trvalo strašně dlouho, než jsem se přes tohleto vnímání přenesl. On totiž celý ten problém je tady. Když se podíváte, jaký firmy patřily k nejhodnotnějším na světě podle žebříčku S&P 500 třeba v 90. letech, tak to byly úplně jiné firmy, než jsou tam dneska. Dneska máte na předních příčkách tady toho žebříčku technologické firmy, jako Apple, Amazon, Facebook, Google. To jsou firmy, které v tom žebříčku v 90. letech vůbec nebyly a některé z nich dokonce neexistovaly. Třeba ten Facebook. Tržní kapitalizace k dnešnímu dni asi 500 miliard dolarů.
Tržní kapitalizace je jak kdyby součet ceny všech akcí, to znamená počet akcí krát jejich aktuální cena. To je asi takový nejjednodušší ukazatel na ohodnocení firmy. Mimochodem, tržní kapitalizace Bitcoinu je v tuto chvíli asi 90 miliard dolarů. To znamená, že ohodnocení všech těch mincí, těch Bitcoinů, té globální měny, je v tuto chvíli jenom šestina jedné velké americké společnosti. O tom si taky někdy povíme. No a já se tedy ptám, co třeba kryje hodnotu akcí Facebooku? Protože já jsem u té budovy byl a věřte mi, že ten barák, ani jeho vybavení, ani všechny datacentra Facebooku tu hodnotu prostě nemají. Že ta hodnota je samozřejmě někde jinde. Je to ta technologie, kterou Facebook vyvinul. Ty nápady, patenty, ty týmy lidí, kteří na něm pracují. Tam je ta hodnota. Ale vemte si vlastně, co je výsledkem jejich práce. Jenom nějaká komunikační síť na internetu, kde lidi můžou sdílet nějaký statusy, fotky z dovolené, nebo vtipný videa s kočkama. Jasně, a někdo jiný v tom systému jim zase může prodat reklamu. Já to chápu. Ale šáhnete si na to, uvaříte si to k večeři, nebo postavíte z toho dům? Ne, protože to není nic hmatatelného, nic fyzického. Ale nikdo se mnou asi nebude hádat, že to má nebo nemá hodnotu, protože to má obrovskou hodnotu. No a tady jsem si samozřejmě naprosto účelově nahrál na smeč, protože u Bitcoinu má samozřejmě tu hodnotu ta síť. Ten systém má tu obrovskou cenu. Už jenom to, že někdo musel nakoupit ty těžební stroje, ty takzvané ASIC minery, a následně musí pálit elektrickou energii, aby zabezpečil fungování a bezpečnost toho systému. On se každý kritik vždycky zaměřuje jenom na ten Bitcoin, jako na ten token, který běhá v tom systému. Jenže on je tam použitý jenom jako nějaká účetní jednotka. Já těmto lidem vzkazuju, ano, ten Bitcoin, to číslo v té databázi decentralizované, ten skutečně žádnou cenu nemá bez toho systému, ale ten systém má obrovskou cenu, obrovskou hodnotu. Je to, jak kdybyste měli profil na Facebooku, ale neexistoval by Facebook. Nebo byste měli mobilní telefon bez funkční mobilní sítě. Pak je samozřejmě ten mobil úplně bezcenný, jestli na něm nechcete hrát na záchodě hada. Hraje ještě někdo hada? Je to ještě? No a ta představa je pro spoustu lidí děsivá, že je to jenom číslo v databázi. Stačí nám číslo v databázi na to, aby to byly peníze? No samozřejmě, že stačí, když už to tak dávno je. Připomínám vám, že když vám přijdou peníze na účet, že to jsou jenom čísla v databázi. Akorát je zásadní rozdíl v tom, jak je ten systém spravován. Ale nikde neleží žádný zlato, který by to krylo. Nebo jako sem tam ještě někde leží, ale jak už jsem vám říkal, v podstatě to nehraje roli, protože třeba taková Venezuela, která je ekonomicky úplně v prdeli, tak má dvakrát víc státního zlata, než má třeba Austrálie. A taková bohatá Kanada, ta nemá státní zlato vůbec žádný. Ale i podle Miltona Friedmana, velkého monetaristy, to byl ten pán na začátku videa, peníze nakonec mohou být cokoliv, co přijme druhá strana. Proto jsem dělal to video o penězích, je to 6. díl, kdo ho ještě neviděl, tady vyskočí odkaz. No ale pokud teda takový systém už máme, tak na co Bitcoin? Proč je ta věc lepší? No, konečně se dostáváme k tomu důležitému, protože pokud ta hodnota tkví v tom systému, tak by ten systém měl být výrazně lepší než ten, co máme, že? No, opět bych rád odkázal na jiný díl, a to konkrétně na číslo 7, odkaz bude tady, kde se věnuju v podstatě kritice těch státních fiat peněz, ale pojďme si to teďka trošku doplnit a zhrnout. Bitcoinová síť je otevřená a neutrální. Co to znamená? Bitcoinové transakce nejde zakázat, vrátit, cenzurovat, nerespektují ani hranice států. To znamená, že Bitcoinu je jedno, jestli jste černoch, běloch, heterosexuál, homosexuál, disident, žid, ateista. Jestli posíláte transakci někomu, kdo stojí vedle vás, nebo třeba na Filipíny. Bitcoinovou transakci prostě nejde zastavit. This community is switching to what they think is a better monetary system. A system in which banks are no longer needed because payments could be made directly from one person to another. Bitcoin is fundamentally different because in Bitcoin you don't owe anyone anything and no one owes you anything. It is not a system based on debt. It is a system based on ownership and no one can censor it, no one can seize it, no one can freeze it. Proč má tohle cenu?
nebo nějakou hodnotu. Představte si, že by se sem ještě někdy vrátil takovej režim, jako tady byl před rokem 89, ale se všema těma technologickýma vymoženostma. Jak by pro ten stát najednou bylo hrozně jednoduchý vám prostě vypnout účet, vás odstavit od peněz. Potom, co byste se třeba zúčastnili nějaké protistátní demonstrace. A tady by byl nějaký tyran, který by prostě řekl vypnout. Protože hotovost hraje čím dál menší roli a je otázka, jak dlouho tady vůbec bude. A můžete pozorovat teďka v Číně, jak to vypadá, když oni nasazují ty technologie proti svým občanům, jak oni jim vystavují nějaký sociální skóre a na základě toho skóre oni si třeba můžou nebo nemůžou koupit lístek do vlaku. To je šílený. A to je teprve začátek tady toho systému, který oni budujou. To je jako dystopie. China's growing network of surveillance cameras makes all of this possible. The government is even tracking jaywalkers. Cameras record them going through intersections, zero in on their face, and then publicly shame them on nearby video screens. A právě proto já chci mít do budoucna takovýhle svobodný peníze. Protože ať je taková věc v Evropě docela nepravděpodobná, tak já chci mít ale záruku, že se taková věc nestane třeba za 50, za 100 let. Takže já vnímám Bitcoin jako takový preventivní opatření. Lidi si myslí, že svoboda je nějaká zaručená věc, ale to je omyl. A historie nás už o tom několikrát přesvědčila. Navíc Bitcoin představuje neinflační peníze. My víme, že ho jednou bude konečný množství. A samozřejmě tohle to je k diskuzi, jestli inflaci potřebujeme nebo nepotřebujeme. Uděláme si na to asi taky samostatný díl, ale já jsem se to teďka nemohl svobodně rozhodnout, jestli chci nebo nechci inflaci. Jestli vy chcete inflační peníze, OK, nemám s tím problém. Já je nechci, stejně jako ji nechce spousta lidí, proto kupují zlato nebo nemovitosti. Já jsem si koupil Bitcoin, protože to považuji za nejmodernější řešení toho problému. Protože jak víte z toho 7. dílu, ten systém fiat peněz nám ovládají ty centrální autority, centrální banky a možná ne úplně vždycky tak, jak mě by se líbilo. Protože až nám to zase přifouknou nějakýma penězma, co uvařili ze vzduchu, tak my s tím nic neuděláme. The United States can pay any debt it has because we can always print money to do that. So there is zero probability. Proto hodnota Bitcoinu nespočívá v tom, že by vznikla nějaká nová platební síť typu PayPal. On je to úplně nový ekonomický systém. Tohle vám přijde, že nemá cenu? No jestli tohle to nemá cenu nebo hodnotu, tak já už nevím, co má. To má samozřejmě obrovskou hodnotu. A ten Bitcoin, ta účetní jednotka vnitřní, to je jenom vstupenka do toho systému, protože bez té vstupenky, bez toho Bitcoinu, vy ten systém nemůžete používat. Těma Bitcoinama se jenom měří, kdo má kolik v tom systému, stejně tak jako my korunama měříme, kdo má kolik v tom našem systému. Ale má ta samotná stovka nebo tisícovka nějakou hodnotu, jako ten papír? Čím víc o těch kryptoměnách vím, tím častěji si říkám, proč by se státy měly starat o měny, o peníze. Teď my víme, že stát je docela špatný hospodář, v podstatě v jakékoliv době. Tak proč by se měl starat o peníze? Vy jste někdy vyzkoušeli drogy? Ne. Můj dobrý zážitok byl ještě z úvodu. Myslím, že Bitcoin a jiné kryptoměny nám umožní oddělit peníze od státu a vytvořit vlastně samostatnou vrstvu peněz. A co ten Warren Buffett, který říká, že je to úplný nesmysl? No, já ho uznávám totálně jako naprosto legendárního investora, ale uvědomte si jednu věc, mu bude 90 let. On se narodil do úplně jiného světa, než ve kterým žijeme my dneska. Co by tak asi říkal na to, kdyby mu někdo řekl, že si dnešní děcka kupují nějaký digitální meče do počítačových her. Něco, co v reálném světě prostě neexistuje. Oni za ním několikrát byli různí poradci a investoři, ať investuje do technologických společností, do Facebooku, do Googlu. Vždycky to odmítl. A v podstatě i s tím odůvodněním, že tomu nerozumí a že se nebude pouštět do něčeho, čemu nerozumí. Vždyť ona i dneska investuje do úplně tradičních věcí, jako je třeba Ketchup Heinz.
ten jeho fond, ta společnost Berkshire Hathaway, investovala třeba do Apple, ale až v posledních letech. Takže opakuju, já ho uznávám, hluboce ho respektuju jako investora, vždycky to pro mě zůstane věštec nebo zázrak z Omahy, ale tomuhle Bitcoinu nerozumí a nemá patent na rozum. Bitcoin je naprosto revoluční věc, která má fakt jako potenciál změnit svět a to si fakt myslím. Víte, když vznikl internet, tak jenom pár lidí si uvědomovalo, jakou může se hrát roli pro lidskou společnost a on skutečně pronikl úplně do všech odvětví. Koho by napadlo před 5-10 lety, že v Praze budou protestovat taxikáři kvůli pár programátorům z Kalifornie? Mluvím o Uberu samozřejmě, protože Uber funguje díky internetu. Krátce po 14. hodině se před pražským letištěm nahromadily desítky taxikářů. Na výzvu policistů k odchodu reagovali potleskem a pak se přesunuli na jiný terminál. Tam se pokoušeli odradit turisty, aby se neobjednávali konkurenční službu. Pak sami nahlásili policistům několik řidičů Uberu a žádali, aby je zkontrolovali a oznámili jejich údajně protiprávní jednání správnímu orgánu. Internet si postupně bere všechno. A hlavně si bere ty věci, které předtím nefungovaly moc dobře, nebo dostatečně efektivně. A teď si vezme peníze. Protože peníze jsou jedna z mála zásadních věcí, které nefungují dobře a internet ještě nijak zásadně nezměnil. Já myslím, že Bitcoin uspěje. A uspěl by samozřejmě i beze mě, bez tady toho kanálu. Já bych si mohl koupit jenom část Bitcoinu, sednout si doma v teple a sledovat, jak se ta transformace děje. Ale já u toho chci být. Já mám možnost i díky internetu se toho nějak aktivně účastnit. Já, kluk z maloměsta, z Prostějova, třeba tím, že natočím a sestříhám nějaký videjka a pošlu to, co vím dál a třeba tím pomůžu někomu Bitcoin pochopit. A já samozřejmě nevím, jestli se ta ekonomická revoluce nakonec povede. Nevím. Ale baví mě už jenom ta představa, že by to mohlo klapnout a že u toho budu. A navíc si myslím, že ta šance, že se to povede, je daleko větší, než že se to nepovede. A proto dělám Bitcoinový kanál. A taky proto, že je to docela prdel. Přátelé, mějte se hezky a pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau.